Dobrý den, toto je videotutoriál, který je náhradou za cvičení dynamických modelů populací. Ke čtení jste měli článek jednoho z předních českých biologů, který se zabývají evoluční ekologií, David Storch, a jeho článek o vymírání druhů. Byly to vlastně dva články, ale v obou se vyskytovala tady tato diferenciální rovnice, která aspoň tady v tomto kontextu modeluje, jak se vyvíjí počet osídlených lokalit nějakým druhem, takže tam je nějaká dynamická rovnováha mezi kolonizací a extinkcí, mezi kolonizací a vymíráním toho druhu na té dané lokalitě. Takže matematicky to vlastně znamená, že máme takovouhle diferenciální rovnici, jo, jenom jsem to přepsal, a my se pokusíme řešení té rovnice namodelovat pro tři různé, tady si to ještě posunu dolů, pro tři různé hodnoty parametrů, protože vhodnou volbou jednotek můžeme vždycky docílit toho, že ten parametr k je roven jedné a třeba i ten parametr i, že je roven jedné, tak má smysl měnit jenom ten třetí parametr, tu extinkci, tak nastavíme třeba relativně malou, potom nějakou průměrnou a velkou extinkci 0,2, 0,5, 0,1, malý nebo velký v kontextu tady těchto čísel. Výchozí stav můžeme nechat třeba na té jedné desetině. Takže tady tuhle diferenciální rovnici se pokusíme namodelovat pro tři různé hodnoty parametrů. Vyjdeme z věcí, které jsme už viděli ve cvičení, ve cvičení diferenciální rovnice 2, tak tam jsme měli kód, který pro tři různé hodnoty parametrů mění, řeší tady tuto rovnici, takže mění to káčko. Takže my evidentně potřebujeme vyměnit tu pravou stranu té diferenciální rovnice a potřebujeme jiné hodnoty těch parametrů. Když si tady ten kód skopírujeme, tak tady k tímhle tlačítkem a tady si založím třeba nový zápisník a tam to vložím. Možná ještě, abych teda neměl všechny ty zápisníky pojmenovaný Untitled 1, 2, 3 a tak dál, tak já bych si to tady přejmenoval Save As, a třeba to se týká metapopulací, tak metapopulace. A ten nepojmenovaný, ten nepotřebujeme. Takže co teď teda já vlastně potřebuju změnit? Ještě si sem jednou přidám tu diferenciální rovnici. Potřebuju jinou funkci na té pravé straně, to je definované tady, ta funkce z té pravé strany. Tady je počáteční podmínka 0,1, to shodou okolností náhoda zůstalo stejně a ty hodnoty parametrů 0,2, 0,5, 0,8, tak ty budou jiný a ty hodnoty parametrů tady potom beru v cyklu a dosazuju to do té rovnice za to káčko, tak já mám změnu, já to budu dosazovat za to ečko. Tohle si třeba nechám, ať mi to tam zůstane, a jdeme na ty změny. Ta proměna bude P, volitelné parametry budou třeba kromě toho káčka ještě E a I, a ta rovnice bude I krát P krát K minus P, a přepisuju tady tohle z toho vlastně. Minus E krát P. Na těch mezerách nezáleží, tam jsou třeba jenom pro zvýšení čitelnosti, komu to čitelnost nezvyšuje, tak může ty mezery třeba vynechávat. Hodnoty pro to E jsou 0,2, 0,5 a 0,8. Nezapomenout, že se musí používat desetinná tečka, jo? Ne desetinná čárka. A dál už si myslím, jako, že by to mohlo zůstat jenom tady, že ty hodnoty postupně teda používáme jako ten parametr ne K, ale E. No a tady už si myslím, že by to mělo
proběhnout, že by to mělo zafungovat, a když se nám tady vytvoří ta tabulka, ona se teda nevypsala celá, jenom ten začátek a konec, protože má 100 řádků, tak když si tady vykreslíme příkazem plot, tak budeme mít vykreslený ty jednotlivé sloupečky z té tabulky. Ten první sloupeček odpovídá E rovná se 0,2, ten je modře a tak dál. Ještě by se nám možná hodili nějaké popisky k tomu grafu, to tady v tom cvičení číslo 2 taky bylo ukázáno, já už teď tohle to můžu asi smazat, nebo skrýt. To je tady tenhle ten kus kódu, já bych vám ukázal něco jiného, ať si to taky vyzkoušíte. Ono by to možná chtělo i nějaké popisky tady do téhle z té tabulky. No, protože to, že tady k tyhle hodnoty jsou jednotlivý časové fáze, že to je vlastně čas, tak to já si pamatuju, ale byl bych rád třeba, kdyby to bylo zaznamenané i v té tabulce. Takže když já bych si tady třeba otevřel nový políčko pod tím, tohle je ta moje tabulka. Když bych chtěl mít jenom ty hodnoty z toho řádkového indexu, tak čiči, to jsou tady tyhle ty časové značky, tak to je df.index. A když bych tam chtěl mít ten řádkový index vlastně pojmenovaný tak, že to bude čas, tak se to udělá tady tímhle způsobem. A když si potom tu tabulku zavolám, tak tady už vidím, že se objevil ten čas, a když si tu tabulku vykreslím, tak tady k na vodorovné ose mám ten popisek. No a podobně, jak můžeme měnit název tady pro tyhle ty čísla, tak můžeme měnit název i tady pro tyhle ty čísla. To jsou vlastně záhlaví sloupců té tabulky. Sloupce jsou columns, takže columns name a bude tam třeba parametr E. Parametr E. Jo. Tu tabulku si teda vytiskneme. No, vidím, že se nám to tady objevilo. A když si ji vykreslíme, tak tam bude už i popisek, co ta která barva znamená, aby z toho obrázku bylo jasný, že ty jiné křivky jsou pro jinou hodnotu toho parametru E. Tak co, kdybychom chtěli něco zásadnějšího, tak asi by bylo potřeba si tu souřadnou soustavu, která mě vzniká tady při tom kreslení, tak si ji uložit do nějaké proměnné. Souřadná soustava je anglicky axis, čili běžná zkratka, která se používá pro proměnou, v které je uložená souřadná soustava, je ax. A když si tam třeba chceme zobrazit mřížku, aby jsme s náma mohli líp odčítat body, tak to se udělá tady tímhle tím způsobem. To už jsme si taky ukazovali. Nebo když chceme rozsah pro svislou osu, třeba zadáme jenom ten spodní, jenom tu spodní mez, aby ta svislá osa byla od nuly, horní nebudeme zadávat, tak už se nám to kreslí, že tady k dole je nula, kreslí se nám to od nuly. Když potom chcete tady třeba provést ty výpočty, netisknout tu tabulku, ale rovnou ji změnit tady tyhle ty parametry a až potom tu tabulku vytisknout, tak ty jednotlivé buňky se dají spojit. Když si to označím, ale ne teda až sem, když si označím tuhle tu a jo, tady jsem to skrýl, tak ještě jednou toto a toto a dám tady edit a merge selected, tak se to spojí do jedné, tohle se tam nepotřebuju, můžu to odmazat a rovnou se už teda budou měnit i ty hodnoty těch parametrů. Když chcete, tak ty hodnoty těch parametrů, vlastně, nebo ty názvy těch parametrů můžete mít na konci, ale taky se to dá dát třeba hned k té prázdné tabulce. Když bych si třeba tady tohle
odmazal, to už tam mám uvedený vepředu. A když bych si tady třeba zapoznámkoval ty výpočty, co to bylo lomítko, tak teďka mě to vlastně vytvoří prázdnou tabulku, kde nebudou žádné hodnoty. No, a když tam přidám teda i ty výpočty, či to odpoznámku, co to bylo lomítko, tak tam už potom dostartuje se mi ten čas, že? Jo. Já ten index musím přejmenovat až po té, co mu přidělím nějaký hodnoty. Jo? Čili teď už tam ten čas mám a tady kdo teda kreslí ta data. Jak jsme na tom s časem? 10 minut. Takže zkuste si teď vlastně zreplikovat to stejný. Věřím, že vám to půjde. A tady to video si můžete pauznout, vyzkoušet si to a po pauze se vraťte a zkusíme si vykreslit tady tenhle ten graf. Jo, takže jestli už jste po pauze zpět, tak tady tohle vlastně se dá rozpůlit na tu zelenou křivku a tu červenou křivku. Tu zelenou křivku dostaneme, když do té pravé stejné diferenciální rovnice za Ečko dosadíme nulu. Tu červenou křivku dostaneme, když za Ičko dosadíme nulu. Čili nemusíme tam znova opisovat tady tyhle výrazy, ale stačí využít to, jak máme nadefinovanou tu funkci rovnice a tam dosadíme ty příslušné hodnoty. Takže jak na to? Já si třeba udělám další tabulku. Tabulky se tady nazývají data framey, čili obvyklá oblíbená proměna pro tabulky je DF a když budu mít druhou, tak třeba DF2, tak si třeba založím prázdnou tabulku a budeme počítat pro různé hodnoty toho parametru P, tak pro ten parametr P si můžu vytvořit definiční obor, když tady na to mrknem, jo, tady vlastně na vodorovné ose je to P a to P je od 0 do K, pro nás bylo K rovno 1, čili dáme od 0 do 1. Jo, čili to se vytvoří nějakých 50 hodnot, které začínají 0, končí jedničkou. A když potom těch 50 hodnot dosadíme do té rovnice, tak nám vyjdou teda příslušné funkční hodnoty a my chceme, aby jsme měli jenom to zelený, tak my chceme v té rovnici za to Ečko použít nulu. Tak to se udělá takhle jednoduše. Za E se tam dosazuje nula. To E je nepovinný parametr. Tady jsme mu přednastavili hodnotu 1, to znamená, pokud se tam nezadá nic jiného, tak se za Ečko použije jednička a my jsme tady zadali, že se za to Ečko má použít 0, tak když to uděláte, tak se ty hodnoty změnily. A my bychom rádi třeba ty hodnoty dosadili do té naše nové tabulky a ten sloupeček si třeba označíme kolonizace. Protože to je vlastně rychlost, jak rychle jsou kolonizovány nové fragmenty toho životního prostředí. Když si tu tabulku tady potom vykreslíme, tak máme tady tohle. Jo, ještě bychom mohli teda nastavit ten řádkový index. To by bylo to P. A jméno toho řádkového indexu, tak to by bylo třeba počet kolonizovaných fragmentů. Když chcete jenom začátek té tabulky nebo konec, tak se to dá vynutit příkazem head nebo konec by byl tail jako ocas. Tak a ještě bychom rádi extinkci. Jo, tady teda ale vidím, že se mě to nezohlednilo, protože tady jsem omylem teda změnil index name toho
prvního, té první tabulky toho data frameu a ne toho DF2. Jo, čili když byste si teďkom vykreslili ten původní data frame, tak by to teďkom dělalo neplechu, protože jsme změnili ten nadpis. Tak já pro jistotu, ať to mám teda v pořádku, tak já ty příkazy spustím znova, už je to teďkom správně. A pojďme teda na to, že ještě potřebujeme přidat to vymírání, čili tady tenhle ten řádek si zrecykluju, ctrl-c, ctrl-v, ten popisuje extinkci a aby jsme tu extinkci měli, tak musíme dosadit nulu za to ičko a ono by to potom vyšlo záporně, jo, to se může mrknout, tady vychází záporný čísla. My potřebujeme ještě přebít tady tohle z toho mínus, jo, čili tam ještě přidáme jedno znamínko mínus. A nebo by se případně za to e dalo dát záporný číslo, ale takhle si myslím, jako, že to je čistější. Když si potom ten druhý tu druhou tabulku vykreslíte, tak vidíte, že to ještě není jako úplně to, co máme tady, protože tu extinkci máme moc velkou. Jo, my tam máme v té definici tady řečené, pokud nezadá nic jiného, tak ta extinkce bude 1, to je strašně moc, tak si tam zkusme zadat třeba 0,25. No a už to je vlastně prakticky stejný obrázek jako ten, co byl v původním článku. No s tím, že jsou teda pochopitelně jiný barvy, nebo tady jsou teda ještě jiný, jsou tady ještě nějaký další dodateční objekty, ale charakter těch křivek je stejný. Takže zase si to vyzkoušejte. Když by vám něco nechodilo, tak se můžete ozvat třeba mailem nebo příští týden ve výuce. A ještě jedna věc, kterou jsem si říkal, jako že byste mohli vyzkoušet. Strašně nám tady při zpracování dat, při vlastně takovým jak kdyby programování nějakých juniornějších věcí, tak nám strašně moc pomáhá umělá inteligence. Takže já jsem třeba zkusil tady k tuto úlohu změnit to zadání tak, aby to odpovídalo tomu, co chceme, tak já jsem to zkusil zadat i umělá inteligenci, kde to tady mám. To bylo tady, že jsem napsal ten zápisník, ten taky bude nazdílený, vložím sem kód, který řeší jednoduchou diferenciální rovnici a tak dál, prostě tady jsem dal to zadání a tady jsem potom vložil ten kód a ono mě to, možná pro někoho ku podivu, ale ono to tady funguje velice pěkně, tak ono mě to udělalo přesně to, co jsem tady vlastně teďkom dělal já, jo, že jsem změnil tu množinu pro ty parametry, změnil jsem tu pravou stranu té diferenciální rovnice, tady jsem potom zohlednil to, že se dosazuje za nějaký jiný písmenko. Tady to trošku bylo kreativní, že to tu tabulku vykreslilo, to já jsem úplně nechtěl, ale to už jsou jenom detaily. Zkoušel jsem i třeba, ať se snaží označit komentářem, který řádek se měnil a aby těch modifikací bylo co nejmíň, tak zase velice pěkně to splnilo to zadání. Pro začátečníky třeba se dá vyžádat si vysvětlení každého řádku toho kódu a ono to potom teda vysvětlí, o co se jedná. Takže s tím se pohrajte, to doporučuju určitě, když člověk začíná s prací tady tohoto typu, s psaní nějakých příkazů do skriptovacích jazyků, tak jedna věc je číst si dokumentaci, to ale bych řekl až v poslední řadě. Další takový nejlepší začátek je vycházet z hotových příkladů a ty jenom modifikovat, tak to je to, co se snažíme ve cvičení a ještě teda posun takové samostatnější práci je používat rady od umělé inteligence. Ty rady nejsou vždycky teda úplně ideální, jo, však se to tady píše taky, že může dělat chyby, ale zrovna tady na ty programovací úlohy, tak to je úplně skvělý.
Takže děkuji za pozornost, budu rád za nějakou zpětnou vazbu, jestli vám to šlo, nebo jestli vám to nešlo. Děkuji a naschledanou.